Čau lidi, jsme na severu Čech a je 14. dubna a sněží nám neboli kroupy padají. Ty bych to mohl na chvíli otevřít. Tak vidíte sami, že nám to fakt jako padají kroupy a je to fakt intelektuálně zdatné. Nevím, jestli to vidíte, ale fakt tady nám asi sněží kroupy. Pro primu. Já, počkej, já